Dámy a pánové, dnešním hostem na Standa Show je Klára Kloudová tantrická masérka. Ahoj Kláro, ještě jednou. Ahoj Stando. Ty děláš uh, tantrické masáže. Já znám ještě pojem erotické masáže. Ano. Ale pochopil jsem, že to jsou úplně naprosto dvě různé věci. Uhum. Takže čím se liší erotická masáž a tantrická masáž? Uh, tak asi ty nejzákladnější rozdíly jsou v tom, že vlastně erotická masáž má za cíl uspokojit toho klienta, toho zákazníka, což znamená třeba až dojít k tomu vyvrcholení. Mm -hmm. U tantrické masáže to nelze jako nikdy slíbit a není to cílem. V tantrické masáži není cílem vyvrcholení ani orgasmus. Cílem je vlastně ta cesta a ta přirozenost. Takže když třeba přijde nějaký klient a chce právě to vyvrcholení, tak například u mě, samozřejmě každý to má nastavený jinak, ale já opravdu jedu v té hodně seriózní léně, tak uh, mu prostě řeknu, co já mu jsem schopná všechno jakoby nabídnout, co ta moje masáž obsahuje a co neobsahuje. A pokud s tím ten klient nesouhlasí a opravdu pořád si stojí za tím, že jako chce to vyvrcholení, tak ho zkrátka odmítnu a uh, ukončím tu masáž. Uh -huh. jo? Um, a vlastně při té tantrické masáži je i konzultace před tou masáží samotnou. My si sedneme, popijeme vodu uh, a probereme vlastně to, proč ten pán nebo paní přišla. Tak počkejte, zajímá mě. Mám jeden dotaz, co musím položit, než to <laughs> ne. začneme rozebírat ten proces. Ten mě zajímá. Ano. Ale říkal jsem, nebo vedl jsem teďka diskuzi s kamarádem a ten se mě ptal, jestli je to nevěra, jestli to náhodou není nevěra, když jde kluk na tantrickou masáž. Hele, to je o tom, jak to má nastavený každý v sobě. A to si musí na to odpovědět každý sám za sebe. Nemyslím si, že jde říct všeobecně to, co je nevěra a co není. Pro někoho je nevěra, už to, že kouká na pornografii a pro někoho je nevěra, až to, když dojde k nějakému fyzickým kontaktu s někým jiným. Takže to se musí jako každý v sobě tohle zodpovědět, jak Aha. to má. A samozřejmě, pokud cítí, že jako, že to je nevěra, tak uh, není asi dobrý na tohle chodit. Jo? A pokud je s tím v pohodě a hlavně třeba i ten partner partnerka o tom ví, tak pak vlastně to může být jako příjemný uh, příjemný zážitek. Jo. Je to asi o té diskuzi s partnerkou, že? Je to hodně o ty komunikaci. Protože každý pár to má trošku jinak, co je pro někoho nevěra, je pro někoho dobrodružství. Přesně tak. A tak Přesně dále. tak. Ale hm. je to o tom si to říct, protože často vlastně vycházíme z toho, co si myslíme. Nebo to, co si myslím já, tak asi to má i tak ten partner, nebo to tak mají všichni, ale každý jsme individuální a je prostě fajn si uh, o tom popovídat. Vlastně, hele, co kdyby chtěl jít na tu masáž, co by to pro tebe znamenalo, ale i říct jako proč, protože teďka uh, ta druhá strana to nemusí vzít úplně jako dobře, a řekne si, když a proč jako, tam chceš, já ti nestačím, nebo jako mm. něco nefunguje. Přitom může jít spolu i ten pár dokonce, jo, můžu jít společně a nemusí vlastně vůbec jako za zádama mm -hmm. si, si to dělat. A je jako ta erotická masáž, to je to, co ty neděláš, tak v vozovkách větší nevěra než ta tantrická. Jako, a teďka mě zajímá tvůj názor, spíš jako mm -hmm. na, mm -hmm. holky. A uh, můj názor je takový, že um, pokud se teda budeme bavit o té nevěře, tak to asi je uh, svým způsobem takový jako horší, protože tam se vlastně může ty masérky dotýkat. Takže tam už dochází k nějakému jakoby přímému oboustrannému kontaktu. A právě u té tantry to tak není. Mně se ten zákazník nemůže dotýkat. Mm -hmm. To je, to jsou prostě hranice a tak funguje i ta tantra je nastavená, protože jeden je jako příjmanící. Ale ty se dotýkáš ho? Tak, přesně tak. Já mu dávám. Jo, já mu no. vlastně dávám ten dotek. A on přijímá, ale uhum. nemůže zároveň jako dávat i on mě. Takže uh, já vlastně nemůžu přijímat od něho. Jo? Pokud by se něco takového stalo, tak narušuje vlastně ty pravidla a narušuje jakoby moje nějaké hranice i osobní. A už by to nemohlo fungovat, protože v tu chvíli bych se stávala já tím sexuálním objektem, než tím uh, odborníkem, který ho provází nějakou jeho vlastní uh, seberozvíjející sexualitou. A vlastně v té tantrické masáži není nikdo ten sexuální objekt? Nemělo by se to stát, pokud to tak bude, tak nikdy nedojde k tomu uh, jako tantrickému zážitku opravdovému, protože tam musí dojít k nějakému uh, um, dospění k tomu, že vlastně tam není nikdo ten sexuální objekt. Ani on sám, ani ta masérka. Hele a stalo se ti někdy, že jste se s klientem domluvili na něčem, pak začala ta tantrická masáž a on začal chtít něco víc? Že to nerespektoval. Ale um, dřív se mi to stávalo víc, protože jsem neměla třeba svůj web, nefungovala jsem sama na sebe, takže to fungovalo, ta reklama, uh, ta prezentace vlastně přes nějaký jiný salon. Mm -hmm. A to pak přitahuje různý klienty. A vlastně to moc nemůžeš ovlivnit. Takže pak je jako uh, těžký si vybrat toho klienta, a může se to opravdu stát, takže mně se to jako stávalo, že ten klient prostě to nechtěl respektovat, nechtěl věřit tomu, že já to mám takhle nastavené, a takhle, že to u mě funguje. A jako chtěl třeba ty začít osahávat, tak jo. si to mám představit. Jo, a jo, co, v tu, jo. co v tu chvíli děláš, ty seš tam s tím klientem, s tím mužem zavřená někde v místnosti, mm -hmm. on tě začne chtít takhle osahávat, co mu řekneš? No hele, tam to funguje tak, že teda já jsem za prvý dostala jeho nějaký souhlas při té při um, konzultaci kdy teda jako do toho šel s tím, že teda jako by to nesmí. A já mám vždycky jako takové pravidlo jako tří, uh, nebo jakoby při třetím, jako, um, jak to mám říct, nesouhlasu mýmu, nebo jako uh, důrazným, um, uh, důrazným teď mi vypadlo to slovo, um, vysvětlení, že jako tohle to je moc, uh -huh. tak ho už vyhazuju. Ale samozřejmě zase záleží, jak moc uh, to jako zkusil, ale většinou ty klienti jsou slušní. A teda, also, za to zase z toho příklad, jako, jak to mám dneska. Dneska, to mám, dneska mám úplně zlatíčka, jo. Ale to předtím ty lidi to bylo opravdu horší. Takže tam jsem prostě řekla třeba prvně, nebo úplně jsem vlastně nic neříkala. Já jsem třeba ty jeho ruce vzala, a vlastně bez toho, aniž bych narušila uh, tu vlastně masáž jako takovou, protože ty tam třeba jako ležíš hodinu a po hodině vlastně to začneš zkoušet, ale po té hodině ty už jsi v nějaké jako fázi relaxace, meditace a může se stát, že jenom prostě ulítneš. Jo, že prostě jako by vypneš trošku ten rozum a jako najednou se cítíš, jako hele, ale ten člověk se mě dotýká všude, a já jako jsem zvyklý se dotýkat taky, tak jako asi můžu. Hmm. Takže to beru jako z tohohle hlediska, že ne za každou cenu ten člověk je nějakým způsobem pro mě agresor. Jo? Rozumím. Takže ho prvně jako ty ruce mu dám pryč, jako že nenap... já nevím, třeba se začne dotýkat, já nevím, začne prostě tady, takhle jako blízko, tak já mu ty ruce vezmu ale pomaličku je zase třeba jako dám tam, kde mě to jako je příjemný. Když to nerespektuje ani potom, tak už jako slovem a po třetí už vyhazuju. Aha. A vyhodila jsi takhle <laughs> někdy klienta vyloženě? No, vyhodila jsem, ale to bylo během úvodního rozhovoru. Jo, že už na začátku tak. měl nějaký požadavek. Přesně. Uhum. No dobrá, a teďka teda, uh, Teoreticky jsem, jsem klient, který by si chtěl vlastně zaplatit a, tuto službu u tebe, mm -hmm. a, protože to je normální služba, že jo, kterou se člověk může objednat podobně jako na jakoukoliv finou masáž. A tak domluvíme se prostě zítra ve tři odpoledne, a, že mám dorazit. Musím si něco jako připravit sebou, nebo mám nějak jako... A, nějak něco udělat se sebou, aby jsem na to byl ready, nebo můžu normálně se sebrat, vzít taktovku a vyrazit? Tak můžeš, protože jako pokud ti jde nějakou hygienu, tak samozřejmě to můžeš provést tam. A tam je sprcha. A takže jediný... by se měl sprchovat, to je dobrý. Tak výzkapy. ale až tam, takže můžeš přijít k něj a pak se tam můžeš vysprchovat. Ne, teďka vážně. Samozřejmě lidi chodí i po práci, že jo? takže nemají tu možnost, ale vlastně v těch studiích by vždycky měla být možnost prostě sprchy před i po masáži, aby uh -huh. se člověk jako cítil dobře a aby tam byla dodržena nějaká hygiena. A já Třeba... Takže já, já tam přijdu, Prostě já to chci vědět prostě jako step by step, jo. Přijdu, zazvoním někam, přijdu na nějakou, tam je asi nějaká recepce nebo tak, ne? Jak v té studiu. já jdu tady za Klárou na tantrickou masáž. Uh, tak, třeba u nás recepce není, takže přímo otevírám já. Uh -huh. A pak vlastně si uh, odložíš si prostě jenom bundu, kabát nebo co máš. A pak vlastně se, uh, pak vlastně se uh, oddáme do té masérny, kde se vlastně sedneme, jak jsem říkala, ten úvodní rozhovor. Jak to tam vypadá v té masérně? Uh, hele, ono zase záleží v jakém jak studiu, protože já, já třeba působím jako ve více studiích, ale nejvíc uh, jsem v takovém, jako, že se tam lidi přeji cítí jako doma. Není to nějaký úplně luxusní a cítí se tam, je to prostě takový domácí prostředí. Takže jako obývá, televize, kuchyně, jo. To ne, prostě ono to je totiž, asi podle mě tam byl nějaký dřív třeba uh, byt, nebo jestli tam byly kanceláře, nevím, ale vlastně z toho to mají udělané a ono to tak jako působí. Tam jsou vlastně vysoké stropy, uh, jsou tam ještě parkety, tak ono to trošku dejchne. Jsou tam vlastně i starý kamna až po strop v rohu. Uh, tak je jako zvláštní prostředí, který jako uh, si myslím, že je svým způsobem útolní. Nemáš to doma. jo, Ale zároveň to na tebe působí, jako, že se cítíš jako doma, Dobrá. a ne jako někde, prostě, kde máš jenom holý bílý zdi, bez obrazu, bez všeho. Víš, jak to máš někdy na těch klasických masážích. Hmm. A, no, tak tam teda jsme. a Předpokládám, že asi se musím vyslíct, ne? A, no, prvně vlastně máme tu konzultaci. Jo, já zjistím, proč jsi přišel. Co vlastně od toho očekáváš? To je strašně pro mě důležitý a já od tebe potřebuji dostat co nejvíce informací. A co ode mě můžeš dostat za odpovědi? Co tak lidé říkají nejčastěji? Hmm, hele, často chtějí něco řešit. Protože vlastně třeba já tu masáž vlastně dneska využívám jako nějaký nástroj, jako terapie. Takže já vlastně nedělám jenom jako masáž, dneska vlastně beru na masáž už málo koho a většinou jenom stálí klienty a já vlastně dělám i hodně terapie a kurzy. Takže pro mě ta masáž je takový nástroj, který ty můžeš využít do svého života. Tedy vlastně si z toho něco vezmeš. A ta masáž třeba pomáhá hodně lidem při předčasné ejakulaci. Takže často chodí chlapi třeba s tímhle s tím, mm -hmm. že chtějí řešit předčasnou ejakulaci anebo erektilní dysfunkce. Um, mají třeba problém se zrušivostí, citlivostí a tak dále. A nebo zkrátka pak jsou i takový lidi, kteří jako... Přijdou jenom za tím relaxem, ale často se během té masáže projeví nějaký třeba problém, který zjistí, že ho mají, nebo možná uh, prostě mi ho jen neřekli. <laughs> jo, tak teda teď si mě trošku vystrašila, jo? Protože... <laughs> Pojď se přijít, na jo, masáž. Ne, te... ja, protože uh, vlastně já třeba mám rád saunu, uh, jsem ten, jako ten typ člověka, který uh, si kterého baví tyhle z tě různý tělní požitky. Mm -hmm. Takže když se na to dívám jako na nějaký wellness, nebo mm -hmm. něco podobného, tak mě to zní sympaticky. Ale teďka mi říkáš, že já za tebou přijdu a ty tam ze mě jako vytáhneš možná něco, ne. nebo najdeš něco, co ani nevím sám, že hele, může mám se to problém. stát, musíš s tím počítat, uh, že vlastně jako něco třeba můžeš o sobě zjistit, ale já si myslím, že je to jenom pozitivní. Protože, a co třeba můžeš jako zjistit o sobě? Um, hele, že třeba se můžeš víc uvolnit, že máš nějaký bloky, že máš něco, co tě brzdí v tom, aby ses mohl posunout dál, a nebo že zjistíš, že um, jsi strašně fixovaný třeba na, na orgasmus. Aha. Jo, že, protože při té masáži vlastně tantrický, jako opravdu teď se bavíme o té opravdu tantrický masáži, ne jako ta fake erotická, a protože to je často zaměňovaný, tak uh, tam vlastně je to tak, že ty, nebo moji klienti téměř nikdy nevyvrcholí. Jo? Tam je to opravdu, jako to už se musí jako stát, nebo je to prostě fakt jako málo kdy. Jo? A dneska už to jako umím i líp ovládat než třeba dřív, protože i vlastně pro mě je to takový jako hodně poznávací, jak to tělo lidský funguje. A, a pak je najednou třeba můžeš zjistit jako ten klient, že ale jako bez toho je to divný pro tebe, že třeba celý život si zvyklý na to, že jakmile začne nějaká sexuální aktivita, takže potřebuješ tu ejakulaci. A že jako bez ní, jako ne, jako k čemu to je, víš? Uh -huh. Takže třeba tohle se ti může otevřít, jo? A, a vlastně ono to jako není ale feedback pro mě, ale je to prostě jako něco, co ty si musíš třeba zpracovat a se mnou to můžeš probrat a můžeme si jako říkat, jaký to má benefity. Co, jaký má benefit to, že ne vždy budeš fixovaný na tu ejakulaci. Jo. Uh -huh. uh, no, ale tak uh, bych teďka přemýšlím, jak to říct, ale myslím, že to má jako hodně mužů, uh, že vlastně k sexu patří to vyvrcholení na konci. Uh -huh. Takže dá se říct, že ty vlastně na té masáži tak uh, můžeš naučit chlapy, jak si užít uh, nějaké, uh, nějaké erotické věci, ano. bez toho, aniž by prostě vyvrcholil, ale aby ho to pořád bavilo. vlastně. Tak, tak přesně tak. Jo, uh -huh. já, já bych ještě vlastně. A pro, pro Promiň, uh, jenom. Myslíš, a není jako tohle to částečně vlastně nějakým způsobem přirozená věc. Že vlastně, když si vezmu nějakou evoluční biologii, že jo, takže vlastně cílem nějakých erotických hrátek je, pro muže to vyvrcholení. Ale já si myslím, nejdeš že nejdeš vlastně v tomto protipřírodě trošičku. Evolučně je se asi jako rozmnožovat a tam je to potom jako chtěný, že jo? Ale pokud já vlastně mám ten sex jenom. Kvůli tomu, abych měl ten orgasmus, tak vlastně to znamená, že já spíš jsem uh, takový pozorovatel, než, než ten, kdo prožívá. Takže já vlastně se snažím těm lidem ukazovat, jako orgasmus je jenom třešnička na dortu. Je to něco, co ti jako může mm, dodat takovou jako tu poslední kapičku té radosti. Ale ty bys si měl vlastně užívat úplně každou tu vteřinu, co se děje, co, co se děje teď. Uhum. Často lidi se soustředí na ten cíl, na to, co, jako, co, co bude teda za těch pět minut. A, a, co když jako nevyvrcholím. A, co když, a teďka jako vy, fakt seš ten pozorovatel, co se s tebou jako děje a, a jak u toho vypadáš. A hrozně se jako hlídáš, než prožíváš. Takže já vlastně uh, ty lidi učím prožívat a nebýt nějaký, nemít nějaké nároky, protože jakmile si stanovím takovéhle nároky, jako je třeba ten orgasmus, tak prostě já se můžu zklamat. Jo? A, a pak to nedostanu, a co, tak jako řeknu, jako tak to bylo jako mm. A přitom to bylo, to má být zábava, mám to dělat, protože mě to každou chvíli baví. jo. Ten, po... ten proces je vlastně cíl. No, je, přesně no, tak, je cíl. přesně tak. Cíl, cíl je ta cesta. Cíl. <laughs> ano, ano. <laughs> cesta je cíl. Já se líbí to přirovnání s tím dortem. Že to je jako kdyby si někdo objednal patrový dort, vzal si nahoře tu čokoládku, tu snědla a zbytek tak. nechal vyhodit. A jako. víš, že kdyby tam ta třešení nebyla, že, ti to jako, že si užiješ ten dort úplně celý i bez toho? No, jako mě by, já bych prostě, <laughs> Já chci mít na tom dortu tu na konci. Dobře. Ale uh, rozumím. a tak se je to o, o preferencích, rozumím. No. A jde, jde o to, prostě, aby tam člověk neměl ty nároky a úplně se oddal, protože ty nároky nás vlastně strašně svazují. Uh -huh. Takže vlastně jde o to se osvobodit a brát to prostě jenom jako plus. A když to ne nepřijde, tak aby si to člověk nevyčítal, protože ono, jako my nejsme roboti a ono třeba, co není teď, tak, tak jako může být prostě za pět let, jo. Nebo i později. Takže vlastně jako teď třeba je 30 a můžu fungovat jako úplně jako skvěle, já jsem spokojený s tímhle, jak to mám. A ono třeba za 10 let to tělo se začne chovat jinak, nebo budu v nějaké psychické situaci, která najednou mi způsobí to, že prostě to nepůjde. Uh -huh. a, a, teďka tím, jak já jsem si zvykl fungovat těch uh, 40 let prostě nějak, tak pro mě bude potom těžší se od toho jako odpoutat. No to mě napadá, ty jsi zmínila předčasnou ejakulaci, anebo na druhé straně Vlastně dá se vlastně říct opačný diskunkce. problém, a, přesně tak. A, a je tohle to nějak navázané na věk? Protože já bych tak jako laicky si typnul, že s tou předčasnou ejakulací mají spíš problémy třeba mladší kluci, mm -hmm. a čím jsou starší, tak tím se to mění a, do toho druhého problému. Mm -hmm. je, je to tak? Jako, nebo může přijít i, když to řeknu, 50-letý pán, který má prostě problém s předčasnou ejakulací? Uh, jo, mně se to teda stává. No. Jakoby, že tam nevidím úplně nějaký věkový jako hranice. Samozřejmě určitě jsou, uh, jsou na to výzkumy, kdy prostě řík, který říkají, kdy jako nejčastější věkový hranice mají problémy takový a jaký takový. Ale nechodí mm, chodí úplně různorodý, takže mě prostě přijde, jak říkáš třeba 50-letý pán, který trpí předčasnou ejakulací a má to daný ne zdravotně, protože to je předčasná ejakulace je hlavně z toho, z toho důvodu, jakým způsobem já prožívám masturbaci a sex. Mhm. Jo, takže tím, tím způsobem vlastně jakým to dělám, tak to se může stát, než jako zdravotní problémy. Ale ta erektilní dysfunkce naopak může být právě i zdravotním problémem. Takže tam je potřeba, aby se došlo k nějakému třeba vyšetření, k nějakému odborníkovi, který vlastně tohle může může říct. Protože třeba například taková obezita, diabetes, kuřáci, alkoholici můžou mít problémy právě s těmi erektilními dysfunkcemi. Chápu. Jo. Mhm. Ale nemusí, můžou to mít i z psychiky, psychiky a dneska často to způsobuje teda pornografie. K tomu se dostaneme ještě určitě. To je jedno <laughs> velký velký téma. téma. Ale tak, takže máme za sebou pohovor. tyhle věci jsme si nějak vyříkali, co vlastně s čím jim můžeš pomoct, a, a, a co potom se děje. Dobře, hle, takže my jsme si přesně na tom rozhovoru řekli, proč jsi přišel, co to očekáváš a já ti řeknu vlastně, co tě čeká. Pokud jsi na tom nikdy nebyl, jako umě. A zeptám se, jestli s tím můžu všude dotýkat. Jestli to je pro tebe v pořádku, pokud máš nějaké místo, které ti nevyhovuje, tak když mi to řekneš. A no, co vždycky říkám, tak je důležitý konsent. A to, že do ty masáže jdeš, neznamená, že vlastně jako do všeho musíš jít i za hodinu. Prostě pokud se kdykoliv během ty masáže nebudeš cítit dobře, nebo se rozhodneš jako, halá, ale teď už mi prostě dobře není, tak je důležitý mi to říct. Mhm. I, I třeba během intimní masáže, a, protože lidi jsou zvyklí a, právě na to, že když už teda jako se něco rozjede, tak musí v tom pokračovat až do konce. A to není pravda. Prostě pokud se necítím dobře, tak je potřeba to říct. A právě ta masáž, nebo ta tantrická masáž je vlastně na tohle dobrá, že ti to i učí jako říkat nahlas ne nebo ano. Jo. Dobře, ano a potom... takže já ti řeknu, že jako jsem v zásadě v pohodě se vším. Ano. Jakoby. Takže super stando. A je, jak, je, řekni, je, je nějaká, jako třeba dokážu si představit, že můžou být části těla lidského, kde ten klient řekne ne, mm -hmm. napadají mi takový, ale je nějaká jako překvapivá, která by třeba člověka nenapadla na první pohled, kdy ti klient třeba řekne, nesahej mi na čelo, nebo jako Někdo třeba na, na řekne nohy. tu hlavu, ale, ale většinou se mi stává, že, jako se, že chtějí dotýkat všude. Jasně, no. Okay. Jo, Že jako nemají nějaký místo, nebo třeba chodidla, že lehtají. Jasně, <laughs> Takže tam už spíš lechta... dělám bodovou masáž. A, ale, ale no, to je zajímavé, když jsi zmínila to lechtání, protože to je jedna z věcí, ze které třeba já mám strach, uh -huh. že prostě já jsem docela lechtivý uh -huh. a že by jsem se tam prostě jako chechtal, místo toho, aby jsi mi dělala masáž. Hele, tak ta masáž by neměla být jen jenom ohlazení? A jemných dotecích. Měla by být úplně o všech různých dotecích, aby se poznával vlastně, aby poznával nové formy doteku a to, co máš ty rád, nebo co naopak nemáš rád. Takže tam by mělo být úplně všechno. Měla by tam být opravdu profesionální masáž, která, která třeba může zahrnovat havajských maty, taoských maty, tajských maty tajský a tak dále, a, nebo sportovní. A do toho pak může být samozřejmě škrábání a lechtání, ale vlastně já koukám na to, jak ty na to reaguješ, takže když uvidím, že jako se cukneš, tak tam určitě nebudu pokračovat a zvolím třeba silnější tlak. Jo, protože často se uvidí lechtivý na třeba, že jo. No jasně. Jo. Aha. A... Takže neboj, nezlechtala bych to. <laughs> no, dobře, dobře. A no furt teda, furt si teda povídáme, jako jo. <laughs> V a... No, se mnou se hodně povídá. to chopil jsem. A co, co teda jako dál? Takže řekli jsme tak. si, kde všude jsem otevřený. Takže už vlastně všechno víme. I ti řeknu své hranice, řeknu ti, co je, doká co, co, je povolený, co ne. A potom jdeš do sprchy, dáš si sprchu. A to už máme za sebou. To už máme za se sebou. Na začátku. A ty vlastně si oblečeš takový šátek na sebe. A ten šátek se jmenuje sarong, nebo jako indický velký šátek který má na konci jako třásně. A on je fakt velký, takže si, ty si ho uvážeš kolem pasu jako chlap, uh, jako klasický ručník třeba. Uh -huh, jo? Uh -huh. a, a já, jako masérka, mám ten ručník jako šaty, máme zavázaný vlastně až za krk. Jo. a No a pak vlastně můžeme začít. Začínáme ve stoji rituálem, nezačíná se hnedka jako vlaže. Uh, začíná se rituálem. Tzv. No, takže, se, můžeme. takže já nejsem jakoby nahý vlastně na začátku. Zatím ne, zatím, zatím ne, ne. Okay. zatím vlastně máš ten šátek, jo? Ty vlastně pod ním seš nahý. Jo? Hele, pokud by vyložení někomu vadilo, nebo řekl si, že nechce být nahý, protože lidi chodí s různýma zkušenostmi, chodí tam třeba i znásilňovaní lidi a tak dále, kteří byli v minulosti, tak mají opravdu bloky. Takže tam jim dávám ten prostor samozřejmě k tomu, podle toho, jak se cítí. Jo? Mm -hmm. Ale u mužů je to tak, že prostě tam to z 99%, opravdu jim to nevadí být nahý, nemají s tím problém, takže mají jenom ten šátek. Jo? A začínáme teda ve stoje, furt máš ten šátek. Ten rituál může trvat třeba 10-15 minut. A během toho rituálu vlastně já ti ho pomaličku sundávám a využívám i ten šátek jako materiál a vlastně s ním tě hladím, otírám, lechtám po tom těle Tebe bych teda moc nelechtala, <laughs> aby tě to nezlechtalo. No, no a vlastně já ten šátek jo, i potom využívám k tomu, že to tělo různě zakrývám jo, během té masáže. Takže vlastně ty tam celou dobu neležíš na hej, často máš ten šátek na, pře sebe. Aha. Uh -huh. A klasická masáž, uh -huh. když nebudeme brát tantra masáž, tak uh, ta je o tom, že se uvolňují svaly, že, jo, že prokrvuješ vlastně nějakým způsobem to tělo kvůli uh, těm dotykům. To je vlastně ten uh, primární cíl. a ty, když při té masáži nějak postupuješ, tak co ty vlastně jako hlídáš? Proč je ta klasická masérka, tak ta asi hlídá, jak jsem uvolněný, nebo kde prostě mám ty svaly zatuhlý, tak to masíruje. Ano. Ale ty, když takhle seš s klientem, tak podle čeho ty se rozhoduješ, co teď budeš dělat, jako kam zamíříš a tak dále? Hele, to hodně. Vycházím z toho, co mi říkal u toho rozhovoru, to je jedna věc. Uh, druhá věc je, je jiná návštěva, když je první, a když je druhá, třetí. Pátá a tak dále. Protože u té první návštěvy já tě ještě jako neznám úplně, jak na co reaguješ. Takže je to dost o tom, že se poznáváme. Mm -hmm. a Takže pro mě vlastně ta první masáž taková, že já ti ukazuju, co je ta tantra, že opravdu se mnou se můžeš cítit bezpečí. Naopak, že i já s tebou se můžu cítit bezpečí. A vlastně čím více i já cítím s tebou bezpečí, tak tím víc můžu být otevřenější a blíž, můžu tě víc objímat, víc jako se cítit i uvolněná a víc do toho dát jako takovou tu svoji tu energii, nebo jak to mám říct, ty Um, ale já se třeba i rozhodu podle toho, jak ten klient vlastně se pohybuje, protože já třeba i v trošku pán ví, že vlastně s ním jako by trošku jenom kroužím A vlastně tam já hodně poznám, jestli jako se se mnou perhe, anebo jestli už je jako uvolněné a úplně se do toho jako ponoří. Jo. Tak tam jako vím, jo. Takže snažíš se ho vlastně uvolnit. Tak, to je tak, by tak Hodně se to uvolnit a dostat se do těla z mysly, protože hodně si mi lidi stěžují, že mají problém vypnout hlavu, že furt na něco myslí, myslí na práci, na starosti a tak dále. A že vlastně uh, si chtějí od, u té masáže odpočinout, ale jako, že jim to moc nejde. Mm -hmm. jo. Takže uh, to bude jako formu nějakou meditace. A já potřebuji teda co nejvíc uvolnit. Takže já dělám tu masáž takovou, aby nebyla úplně, mm, jak bych to řekla... Nudná, ale takže se furt, furt tě překvapuju a někdy to je takový jako trošku bláznivý, ty doteky, že chvíli jako jsem na jednom místě úplně pomala a pak najednou zrychlím přes celé tělo. jo, A ono ti to jako, mm -hmm. furt ti to připomíná, hele, jsem teď a tady, ne, neunikám prostě někam těma myšlenkama pryč. A taky pozoru, jak dýchá ten klient, jestli, protože ten dech je strašně důležitý, já dýchám teda nahlas taky. A pokud vidím, že ten klient úplně nechce dýchat, tak jako asi se, se, mne, se, mnou třeba necítí dobře, nebo mu to není přirozený. Ještě není pořád jako dostatečně uvolněný. Mm -hmm. jo, takže jako všechno tohle pro mě je důležité. Pak uh, jestli mu mrkají hodně oči, když má zavřený oči, um, nebo jestli furt jako někam kouká. Jo, to, to jako by to všechno. Třeba do mobilu. Ne, to, no, ne. to ne. <laughs> <laughs> Hle, ale jednou se mi je to stalo, jako, že jsem to napsal sms a to, jo, to, je, to je, jsem to je, špatný, nedávala. Co? Hmm. Jako to vůbec? <laughs> Chápu. Uh, no, dočetl jsem se na tvém webu, že vlastně existují i masáže párové. Mm -hmm. Takže když jsme se bavili o té nevěře, tak pokud je, uh, pokud je pár, tak vlastně může jít taky na párovou masáž. A to teda znamená, že uh, jsem tam, jak, jako je tam muž uh, s, s masérkou třeba s tebou, a ta přítelkyně, tak ta tam má nějakého masera. To záleží, jak si to zvolíte, vy si můžete vlastně vybrat. Většinou volí uh, pár dvě masérky. Uh -huh. Holky uh -huh. se nechcou masírovat chlapem? No, možná, že by chtěly, ale možná, že ten jejich partner trošku není férový. Okay. <laughs> Pro sebe si vezme masérku a jí dá teda taky masérku. A jako fakt, jo? Hele, uh, jo Takhle jako to pozoruješ, do... že, že to tak je? Docela, jo. Docela dost, no. Ale zase většinou mi ty ženy řeknou, že právě i oni zároveň si to tak přáli, jo. Takže samozřejmě já do toho nevidím, po ale… Po diskuzi s manželem <laughs> jsem se rozhodla, že si to tak přeju. <laughs> Okay. Asi tak nějak. Ne, samozřejmě je, je hodně žen, který preferují právě navštívit jinou ženu, protože se cítí jako bezpečněji, protože tam je to trošku přece jenom jiný. Ty určitě nebudeš mít strach ze ženy, že by tě jako nějak znásilnila nebo ublížila, to právě ta žena, zde ze strany muže, kterýmu jako půjde k cizímu se masírovat, tak tam ten strach má. Takže možná tohle si myslím, že je dost, dost to hraje roli. Mm -hmm. Jo, ale Uh, ano, můžeš si zvolit, jak chceš, můžeš si zvolit klidně i dva chlapy. <laughs> jako meze se nekladou, je to na tom, jak si to vyberete. Ale každopádně uh, určitě párům, kteří na tomhle nikdy nebyli, nedoporučuji, aby na to šli um, tak, že budou v jedné místnosti poprvé. Budou ležet vedle sebe a budou v jedné místnosti. Určitě ať si to prvně zažiju, jako každý zvlášť, jo, protože je potřeba se se že masáže soustředit na sebe a ne na toho partnera jako takový to pokukování, co se tam děje a je vzrušený ten partner, není vzrušený, jo. A najednou vlastně zjistí, že ti ta masáž úplně utekla a ty jsi z toho nic neměl. Aha. Jo. Takže prvně přijít, můžete přijít spolu, ale každý třeba zvlášť v té masérně, jo. Jo, a pak se třeba po té masáži můžete zase uh, vedle sebe lehnout, že by vás vlastně zase pustíme a můžete spolu ještě sdílet takový ty jako příjemné pocity, říct si, jako jaký to bylo, ležet tam ještě spolu chvíli. A mhm. tam jsme sami potom. Uh, jo, hele, tak třeba těch 10 minut, jako jo. jo to je jenom protože vždycky po té masáži odpočíváš, není to takový, jak, jak už tě někde vyhání. Ale vlastně tady, jak, je, jak se dostáváš do takových fakt příjemných pocitů, tak jako to ani nejde prostě jako hned no, no. stát. To, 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 to znám ze sauny. Prostě nemůžeš se to prostě zvednout. Ne, že ne a, a to si chceš jako pomaličku vracet IT. do té reality zase, no. Takže vlastně tady to je, uh -huh. že se pomaličku vracíš. Stává no. se, že si uh, naopak muž vyžádá muže? No, hele, já jak nejsem jakoby muž, tak vlastně to nevím. Je takhle. <laughs> Ale jo, mám, mám známýho G, maséra, a ten vlastně masíruje jenom, jenom uh, muže. Aha. A ten má jako hodně klientů, no. Určitě. A ty masíruješ i muže, i ženy, předpokládám. Ano, ano, ano. A je tam nějaký rozdíl mezi tím, když masíruje muž a když masíruje žena? Kromě jako toho, asi jak já to vnímám jako klient, A mm -hmm. to, vnímám to asi, že tu uh, jinou nějakou energii uh, mm -hmm. toho pohlaví. Mm -hmm ale pro tu samotnou účinnost pro tu samotnou masáž tak na masíru uděláme tu tantrickou masáž stejně chlap, jak žena ve výsledku? Určitě ani každá ženská ti to neudělá, vlastně stejně tu masáž, protože každá vlastně je jiná, každá má jiný dotek, trošku jinak se to naučila, nebo trošku jinak vlastně to celkově jako má, ten koncept je jiný. Takže vlastně bych to spíš brala tak, že vlastně rozdíl bude vždycky. I kdyby jsi, vzal, kdyby jsi šel ke mně na masáž a pak k jiným masérce, tak zjistíš, že tam nějaký rozdíl je, určitě. No, mě spíš napadá. Jestli je rozdíl v těch pohlavích v tom, že třeba tak půjdu za tebou, pak půjdu za nějakou tvojí kolegyní, mm -hmm. takhle budu třeba třikrát, čtyřikrát půjdu na masáž s ženou mm -hmm. a pak, že bych si řekl, ha, a teďka vlastně to chci trošku jinak zkusit a půjdu, nechám se namasírovat od chlapa. Uh, dává to smysl, ta myšlenka, pokud s tím ten uh, chlap. Jo, okay, Hele, určitě, to, to, určitě to bude jako změna v tom, že je to to jiný pohlaví, takže vlastně i k němu přistupuješ jinak, vnímáš ho jinak a on ti dává trošku tu jinou energii, že jo? Prostě ta, ta chlapská energie, nebo ten muž se k tobě bude zase trošku chovat jinak, než, než ta žena. A ty vlastně vzájemně se jakoby takhle vlastně vnímáte, uh -huh. vnímáte trošku jinak, takže uvidíš, že ten chlap ti prostě dá tře třeba ta žena, kde k muži tehdy, kdy a třeba jí chybí jakoby ten mužský dotek nebo když má nějaký bloky a chce vlastně skrze toho muže protože má špatný třeba zkušenosti s chlapama tak vlastně chce skrze tady toho vědomího, říkám vědomího, protože to je vlastně vědomá masáž tak vědomího muže chce řešit uh, nějaký ty své bloky a, po, a poznat úplně jiný dotek Mm -hmm. S tím, že mu bude důvěřovat a nebude se jako by, strachovat a bát. Což je jako, těžký asi úplně někoho takového poznat, jakože to cizí člověk, tak jak máš vědět, že mu budeš věřit. Protože to je hodně intimní, že jo tady. jo. Ale tohle mi říkají klientky. A no, to že je z součást toho... té vaší práce, předpokládám. toto umět, tu to důvěru navázat. Uh, tak, přesně no. tak. Ale vlastně jenom to, aby už si toho člověka nějak oslovil, víš, aby tě vlastně vyhledal. No. To, to jakoby asi není úplně jednoduché, aby se rozhodnul k tomu jít zrovna k tobě. Mm -hmm. No, protože když už tam jakoby, jdeš, tak ti pak třeba blbý, jako z toho vycouvat. Co jsou nejvěd největší o sexu? Bod Neexistuje. <laughs> třeba taková nymfomanka, ona jí to opravdu může třeba pomáhat. Měla bych hekat nebo neměla? A co když nejsem dost jako vlhká? Jak se projevuje závislost na pornografii? Nemůžou chodit na swingers party, na který byli zvyklí. A že nemůžou chodit ještě na BDSM akce, kam chodili. Máš teďka VR, virtuální realitu. To... jsme to zajít podle mě moc daleko. Mě by teda zajímalo, co jsi přinesla na ukázání. Hodně, hodně výrt. Hodně vírt. <laughs> Můžeš tam šáhnout. <laughs> Já se Já prostě ukazuju třeba nějakých 20 technik jenom na... na vevnitř. jako, nějaký. Ale když jako jenom zpomalím a pojedu fakt jako kousek po kousku, tak já vlastně si uvědomím celý ten, každý ten kousek. Co Klára a předsudky vůči její práci například z blízkého okolí nebo rodiny?